Rozpustilé letní čtvrtky, které v atriu Litoměřického domu kultury probíhají celé prázdniny, si letos na nedostatek zájmu a nemalou návštěvnost stěžovat rozhodně nemohou. Na zábavní program s dílničkami, sportovními stanovišti a divadelním představením bylo zatím vždy narváno. Musela jsem poskládat takový divný pucle, ještě takový prolíst, takový přes provazy, potom házet do šaška míčky, pak ještě dávat maláďátka k dospělým. Potom jsem ještě musela udělat takovou opičí dráhu. Potom jsem si udělala takovýhleho čertíka. Dá se, že pro letošek se letním čtvrtkům daří. Návštěvnost je bohatá a myslíme si, že jsme tomu přispěli trošku tím, že jsme to oživili. Oživili jsme to sportovními stanovišti, dílničkami a to děti baví. Dnes poslední červencový letní čtvrtek. Máme tu čest přivítat pana Přeučila s paní Hruškovou, stálice letních čtvrtků s pohádkou Čert a Káča a tím zakončujeme červenec. Počasí nám bohužel zatím moc nepřálo, takže vždy využíváme prostor foaje kulturního domu a doufáme, že srpen to trošku zlomí. V srpnu začínáme divadlem Koňmo, které u nás už také bylo na Litoměřickém loutkovém festivalu a tudíž víme, že o zábavu bude postaráno. Kromě divadla Koňmo se v srpnu v rámci rozpustilých letních čtvrtků v Litoměřickém domě kultury představí například divadlo Hnedle vedle nebo dřevěné divadlo Honzy Hrubce. Poslední letošní rozpustilý letní čtvrtek, který připadá na 31. srpna, bude speciální. A to nejen tím, že začíná už v 17 hodin, ale také tím, že bude mít podobu pohádkového karnevalu. Dvouhodinové zábavy se kromě jiného zúčastní postavy, které děti znají z večerníčků. Dorazí třeba Maxi Pes Fík nebo populární dvojce Mach a Šebestová. Více informací najdete na www.mkz-ltm.cz.